kill eura, kill eura. Koup si ode mě kill eura. Ahoj, já jsem Mocka, vás vítám u dalšího videa a dneska tady se mnou Vita, kde se dá společně Bed Wars. Tak něco řeknu, ne? Wow. Koukněte, stala se taková zvláštní věc, koukněte za ten modrý tým, vidíte tam ty tři týpky? Mají úplně skvělý skin. A Vita, ty si ani neřekl ahoj. Ahoj. Je mobil. Můj mobil, ach jo. Mobil to řekl za mě. Mobil to řekl za tebe. Tak jo, jsme na mapě Bergwerk a nemáme žádný rekord, myslím se to. Či myslíš, že se Bed Wars nějak stalo z toho angličtinářskou hashtag server angličtín? Jo, je to super. Vlastně jsme jim ukradli server. Víte, já jsem dneska slyšel od tebe, že ti lidi nadávají, že mě kopíruješ. No Víte, jo. Víte, je to pravda, kopíruješ mě. Jako hele, víš jako hele, já přece... Já nechci být na tom papíru vytisklen jak blbý a nechci, abys mě okopíroval kopírku. To už nějaká pořádná ty vole skener, abych byl aspoň 3D, ne? Jako 3D tiskárna. To by to bylo super, ne? Jako takhle tam budu placatý a nebudu moc ani chodit. Vidíš to, Vito? Ty si děláš, to si děláš ze mě srandu, tyjo. Ach jo, pár lidí z vás mi psalo, nebo ne mě, Vito vypsalo, že mě kopíruje v tom, že má nové intro. Pane bože! Lidi, vy jste úplně už trošku z toho nějací tyho tady, o můj bože, ten týpek ani sedla. Kopíruješ, prostě... že říká, že Vita kopíruje. Ano, prostě kopíruje, že hraju Minecraft. Wow. Já mám od teďka na sobě nálepku věčný kopírák. Ano, Vita kopíračko, fujky. Po delší době jsme si to natočili nějaké Bed Wars, nebo aspoň natáčíme, ještě jsme to nenatočili. Já už ani nevím, proč jsme dlouho netočili, nějak jsme se asi nesešli, já nevím prostě. Už jsem nějaký vypatlaný, takže já už jako nevnímám svoje věci, chápeš to, já už... Poslední dny ty školy to bylo trochu hardcore, no tak asi tím. Ježíš, tam jde nějaký žlutý, ne, tam je žlutý, tak takže žlutý, kam se nehnusli. Co? Tě schodil? No ale já jsem ho nezhodil, co to bylo zač... Naše postel je asi v autobusákovi. Tě u vás. No! Počkej, já se budu snažit. Wow, ale co to je? Čaká. What? Lol, jak mě může chytnout, co to je ty vole za cí... Nice. No si myslím, že si umřel tyjo, si myslím. Žeš nějaký další zelený tady vypadá jak Ender Chorkis. Hej, co to, no si myslím jako. Už jdem modrej. Já ho vidím, to je ten týpek s tím skýnákem, já ho zhodím, jako že ho nevidím, jako kejle. Boom, čakaraka boom. Oh, what the fuck was that, my mate? What the heck? Máš čekat, Vito, máš čekat, tak čekej, čekej. Yeah. My čekáme na to, až Vita vydá další písničku na svém YouTube kanále. Dám, vydáš nějakou novou písničku na svém Vita Vevo. To se musí zeptat mojí mámy, to nejsem já, to je moje jo, máma. No, to je jeho máma, ona, jeho máma má víc odběratelů než on, představte si to. Prostě chudák ona už Vita. Ona už je na tom YouTube od roku 2008, první video vydal nějak okolo roku 2008, vidíte 2005. To prostě, jako... A už je tam trošku díl. A ona se mu určitě vysmívá, že má tak malo odběratelů, že natáčí Minecraft teďka, ona zpívá a je... Čo, já myslím, že to chceš podkopat, ty vole. Já jsem se tě upadl. Já tě přes bože. Nepozrám. Já jsem se úplně zlakol, že ty jsi mi cestu rozkradl. Jako pan Endermanis. Ach, já si beru Goldissimo Greeno. Tyjo, ještě jsme ani pořádně nezačali natáčet, tak už jsme z toho úplně, já jsem úplně vyretardovaný. Hele, teďka mám 5 a ještě si slezu semka dolů, budu mít... No já jich mám 17, dobrý. Tak jestli můžete mi koupit ten nejlepší, nejhorší look, nebo počkej, to dám, dobrý, to asi dám. Dobrý, tak nemusíš kupovat. Takže já bych to viděl tak, že bychom nejdřív šli po těch modřích, protože po těch modřách. Oni skypujou, oni teamspeakujou. Oni to jsou nějací, oni používají kodéry, že jo? Jsou nějací kodéry. No! Ty vole, fuj, já se seleku, do mě jdou ti modří. Mě úplně odhodili ti kodéři, ví to střílej, ty nemáš luk, střílej, dobrý. Já si rychle koupím mečandos, tak. Oh my god. On skočil sandalu. Je zajímavý, já jsem strange si... potion. Já jsem si teďka koupil místo jednoho šípu dva šípy, protože jsem to rychle shiftoval. Takže mám prostě dva šípy a jeden se... Já myslím, že Vita půjde se mnou na tý modré a Vita mě opustil. Rip. Já si... forever. Počkej na mě, já koupím nějaký potion. Počkej, já se tady pokusím zabít jednoho modráka. Mr. I love Nutella. Sice mám rád Nutellu, ale tebe nemám rád. Ty jsi prostě hnusný kamarád. Tady zabiju jednoho, teďka zabiju druhého. Double kill, wow. Triple kill, taky zajímavý, že jo? Počkej, modrák, kde k nám dokne? Lol, ten týpek nemá... What, ten týpek ho neto! On ho netrefil a toho... Co?
LOL, já jsem se do něho, já jsem se do něho trefil, on neodskočil. Co on za nepadá, on no. Nepadá dolů, jo, musí zabít úplně. Ne, oni prostě tohle, oni mají knockšnekery, tyjo. To jsou prostě, oni nemají tyhle. Oni mají určitě knockback hacky, že se neodknockbackujou. No pojď semka, ty Lojzíku, pojď sem, ty Lojzo, vogo. Ach jo, hej, oni mají každej, oni určitě natáčou, oni mají prostě každej podobný skin, jenom mají každej jináčí barvu toho trika, ty vogo. Hej, ne. A jde k nám zase znova, myslím, že, nebo ne, on tady chodí do kolečka, protože asi má rád kolečka. O kurde! Proč modrý jde jenom k nám? Protože asi nás mají rádi, protože modrá a červená, to je jako... Fajmafa, komfinafia. Ne, další ten stiosý fake, vole, nebo jak se jmenuje? O kurde, fuj. Ten s tím červeným trikem a pak s modrým trikem do mě šli. Fuj, já se jich bojím, tyjo. Co? Nebo nás nebude rodina? Ne. Vy to jdu tamhle, vy to. Hej, a ten debil si oni nevšimne. To si dláško, se tady stojí něco... Ví to víš, že máme zase tým úplně na... Hej, to si dáš kozí, ne, on nám zabije bed! Nezabije, dobrý, on ne, nemá nic. Tam LOL, to on si zakrup, on si zakrup, pán zaší česky! To si děláš kozí, jo, on si zakrup, pán zaší česky! Bachate se, aha, to je náš. Počkej, proč jdou ty modrý jenom proti nám? Teď jsem umřel. To nebyl modrý, ví to. Já jsem přišel o všechny poušny. Proč jsi měl po... On má loukon, rychle tam. Tak tahle tahle je velice zajímavá. Už mám na ovečku, představ si to, budeme tady ovečkovat, tak. Sofia. Jsi má, že jsi aspoň přežil, ne? Bože, ta Sofie je tak blbá. Proč je v té česce šíp, ale není tam luk? Protože jsem si omylem koupil dva šípy a ne jeden luk. A nebo dva, ne dva luk. Bacha, ty vole, desemka další týpek v tričku, to je zas modrý, to je Lojza. Ten s tím modrým trikem to bude Lojza, vole. Ten s červeným to bude Vašek. A ten se zeleným je Honza, vole. Počkej, zelený Honza, modrý Vašek. Eva a Vašek. Wow. Tak ten v tím modrým to bude Lojza. Ten modrý, s tím červeným bude Vašek a ten s tím zeleným bude... autobusák. CO?! Hej, tak to už není možné! To jsou náhody jak prase tohle! Ježíš, teď nás Vašek, vole! Ne, Lojza, já jdu prostě to je Lojza. Zničit modrý, já chci zničit modrý. Vy to, počkej, vy to, bacha, vy to, vychobata! To, co? Já to zvládám. Oh my god, on po mně chce střílet? A za tebou je týpek, chápeš to? Já vím, on si o mě úplně nechal. On držel tohle a on nějak nešel, ten kokos. Ok, já jdu za ním. Hej, on je nějaký úplně skriplenej, koukej, hele. Já jim zničím postel. Co? Já modrým zničím postel? Myslím. Wow, jdeme na Lojzu, ty kokos. Nech mi ho, prosím, nech mi Lojzu. Já tě zbiju krumpáčem. Ne! Yeah. Ne! Tu nás zabil který, tyjo? Tu nás zabil bez tak ten Vašek. Bez Evy, bez Evy. Ty vogo, Eva se na nás spikla, řekla, ať nás zabije, no a co se stalo? Vašek přišel a rozbil nám celou postel. To je kokos. Wow. Po mě co střílí, někde. Bacha, jo, zůstaň tam, já si tady radši. Radši se Mě došlo jídlo. Ne, já umřu na hlad. Je to úžasné, ví to, mám stejka. Není mofný. A je dobrý, fakt mi, fakticky mi chutná. Bacha, k tobě asi jde ten, k tobě půjde zeleňák. Ne, tamhle kempí a kouká no, nikam. No dobře, ale vypadá to, že za tebou půjde, když tam tak kempí. A, tak dobře, tak už mám výbavičku skoro. Ne, u mě je zeleňák, on je tady. Fujky, ten cheater má Lukenzi, dojčenzi, kokot. To jsem nechtěl říct, ale tak to je jedno. A, zapadáš! No, umřel jsem. Já to viděl. Vo full HD, Vito, vo full HD. Wow. Vito. Vito, neohroženě, bacha. Počkej, tak neohroženě, jdou po tobě. Bacha, on má luty s tebou. Vito, ty umřeš asi. Ten asasin? Vito, abych utekl. Vita cheater! To je cheater, on má besak knockback hack, všichni to psali pod video, tak Vita má cheaty, že jo, Vito? Jseš prostě cheater, máš anti-knockback cheaty, chápeš to, Vito? Chápeš to, máš prostě anti-knockbackáče. Stihnu to. Počkej, Vita se cheatuje, jo, to stihne. Ne. Vito, dej k tobě, ten mě zabil. Vito, máš tyču? To stíháš. Kámo, sekunda. To si děláš, kozy! 5, 4, 3, 2, 1. To není možný, poprvé v životě! No, poprvé v životě, poprvé, ne. Poprvé na YouTube! Tak jo, jsme na mapě Dream. A poprvé, co to natáčím aspoň já, tak s Vitou si zahrajeme proti sobě na mapě pro 8 hráčů, což je poprvé. Počkej, my už jsme hráli proti sobě. No jo, ale nebylo to na YouTube.
Bylo. Nebylo. To bylo to, jak na mě nadávali. Fakt. O tom ani nevím. To, jak jsem si tě furt dával, pamatuješ? Ale já myslím jako proti sobě na mapě pro 8 lidí. Tady tuhle tu malou mapu, chápeš to? No, super. Mám tohle, mám dohodu, že za začátku po sobě nepůjdem, protože, no, protože ty jsi trošku dál než já, ale to je jedno. Dobře, já nepůjdem prostě, po sobě, půjdeme aby jsme po sobě nefli, aby jsme zavládnili tady nějaké tyjo. Daj si fafalu? Dám fafalu, představ si to tyjo. Hele, já to umím docela dobře. Mefunková. Já už na ní čekám 2,5 hodiny a stále tady není. Vito, jaký byl tvůj super achievement, Big Shock Melones? Ty byl úplně epický, ale vy to víš, že o příštího roku si už ho nedáš. Jak to? Protože to zakázala vláda České republiky. Cože? Až od 18 let budeš moc. Kecáš. Ne, nekecám. Hap, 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 hap. Vlastně. Nebo aspoň jsem to teda viděl, ale to už je delší dobu, co o tom. A nebylo to třeba na Jubo jen tak by the way? Ne. Ale i tak jako už o tom, i kdyby to tak bylo, tak prostě rýp. Nebudou energiečáčky, tak jo Vito, kolik si zabil už postelí? To já nedám. No vidíš to, mě zbývá jenom jeden rok, tobě dva. Jirip. To kdyby si viděl ten můj maraton, co jsem teďka vydal nedávno, to bylo tyjo 3 postele, jeden člověk bez brnění, bylo to super. Myslíš jako 3 postele na jeden energieťák? Ani ne na jeden energieťák. Ani ne na jeden energieťák, už ha ha ha. Tyjo, teď bych si ten Big Shock. Sakra, ten týpek za mnou prostě nechce přijít. Já se bojím, že ten černý půjde za mnou, ale ten černý je dobrý, ten je takový nigga, takový hodný, tak jo, já se rychle skočím tady do vybavit, on si mě snad nevšimne, protože on tady dělá cestičku, ten kokos, já si doufám, že si mě nevšimne, protože babička snědla vajíčka, shit už jde, nejde dobrý, skoro jde, shit, já si koupím lepší mečandos, babča má, vole, dřevěný, kloup, škyt, ne, já jsem takový debil! Já jsem spadl sám! A Macko umřel. Já jsem spadl sám, když jsem ho knockbackeroval. Je, já jsem u Macka skoro. Ne. Já nejdu po tobě, klid. Jak skoro, teď vůbec u mě nejsi, že jsem oranžovej. Teď se ostrov vedl tebe, hned. Ty jsi ty u černýho? Aha, to je tady, ahoj. Bez doháje, Fito. Fujky na tebe. I'm a big hacker and good racism. Jojo, Vita racism. Risa ten, Risa? Chudák Risa. Riso. Risa LP. Jako já jsem si nezabezpečil postel. On ten týpek možná ke mně jde, tak to mám asi 15 goldů, jestli teďka umřu, tak se zabiju. Ty jsi už byl ve středu. Jo, viděl jsem obrázek, že prej. Raději se zabiju, než abych spáchala sebevraždu. Umřu. Ne! Ty jsi radši zabil, než aby si spáchal sebevraždu. Slyšel jsi to moje mé. Jsem mrtvý. Ne, já nejsem mrtvý, Macko, jdu k tobě, pomož mi. Co? Macko, jsem uprostřed, pomož mi, rychle. Já nejsem uprostřed. Jak to? Já umřu. Já nejsem uprostřed, já zabijím, vole, postel skoro. Jak zatím? No zatím nejsem, já to znamená, že nemám cestičku. Teď já umřu. Já ti vím, že neumíráš. Teď běžím k černýmu a on po mně střílí lukem. Ty proč běžíš k černýmu? No, teď jsem umřel, Macko, ty jsi mi nepomohl. Proč nemáš cestu do toho prostředka? Protože zabijím postele. No to vidím, ale že se ti to daří, pomalu. Můžeš, no. Že to bude třetí, druhá postele. On už je pod tebou. Co? A ty cheater drbaný z pěrdalaj. Už jde, jak to je? Ne, už je pod tebou. Easy, GG. GG, easy. A tak, ne, dej co to je? Dej to říkám. Cheatero, svojky na teba. Tak já si musím koupit rychle blok, já nemám vůbec ty brikáče. Kdo by kdy řekl, že ten černý bude nejhorší? No tak jako, hashtag no rasism, že? Samozřejmě. Tak je to zajímavé, že já jsem se udržel a Vita ten master v PvPčku se nevydržel. Co to je? No jo, vlastně on Vita má ty hacky, že jo? No, teď si mě vypl. Kileura, koup si ode mě Kileura. Můžeš si za ně koupit třeba postel z Ekie. Co tady ještě hraje? Orange a Teal, ten je tamhle. Sakra, kdyby se mi podařilo, počkej. Potřebuju 36 goldů, ironu. Zničí oranžím, teď můžeš
Aha, počkej, ty jsi šrajč. Aha, mi to, aha. Já poprvé využiju jednu věc, která už je tady trochu delší dobu, já jsem již nikdy nepoužil, a to je, ačka, to je tady v poušnech, a to je za 36 Ironu Invisible Potion na 15 sekund, víte to, vyslyšel jsi o tom? To tady je? Mhm, 15 sekund invisibility. Oh. Takže já na to, mám, já no jo, vyskočím, ale ještě, hele, ale máš brnění, to ti moc nepomůže. To je jedno. Tak když je ti to jedno, tak je mi to jedno, kdyby mě zhodil, on vidí, že se tady staví cestička, takže... Ale už jde, už jde. Kdo ten kilák? Ne, kupuje, on nemá nic. Dobrý, jdi, v klidu si to znič. Jo, tak jako jasný, já přece vždycky v klidu, úplně prostě Rambo. Počkej. Stále kupuje, ono tobě vůbec nemá tušení. Ale ten černej! A jo, černej, vík ti znič tu postel. Já se snažím, tam jsou ty kokosní kvla! Já jsem nic neudělal, to ono. A už jde k tobě, já ti řeknu, jo? Ne, míří. Čekaj, já budu tam zále. Já budu tam. Macku, stůj na mě. Čekaj, něco zkusím. Teď míří na modrýho. Čekaj. Máš luk? Ne. Nemám ani goldy. Teď jde doprostřed, teď jde k tobě. Jde, kudma. Ještě kousek mu zbývá, aby šel k tebe. Ale teď já jsem úplně jiný jinde. Ty jsi doma? Ne. Ne. Aha. Čekaj, počkej, jak jsi tam dostal? Jsem to objel! Jde k tobě, už jsi mrtvej. Myslíš? Do prdele, tady jsem se dobře schoval! Ty jsi ty master. Já na to mám, já ho zabiju, trošku mu rozbiju, jej! Ty to musíš mi držet palce i na nohou. To neumím. No to, prostě dáš palce. Teď jsi ty versus černej. Oh damn, takže rasism by to, jo, dobrý, tak jo. Já bohužel nemám žádné ty goldy s týma greena, takže jako žádné ty cheaterky a takhle ty koko... Co, nejde vůbec? Kde je? LOT! LOT! LOLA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 L
Chudák. Ach jo. Jo, pokud se mi to líbilo, tak zanechte like, určitě tady odběr tady Vítákovi, Delfíňákovi, jeho Ano, jeho kopirátskému kanálu, kde kopíruje přímo je intro, to je jedno. Dejte mu odběr, zanechte like a jestli ještě nemáte umělý odběr, tak se dejte také odběr a já se s vámi loučím. Takže ahoj! Ahoj!